Zdravím všechny kevťáky a Minecraftťačky a vyjdete u dalšího videa. A dneska to bude něco z trošku jiného soudku a bude to ukázka módu, který jsem viděl u kapitána Sparkleze, takže jak bych řekl Smusa, kopíruješ, kopíruješ, ty taky kopíruješ. Ano, a je to mod, který není ani tak luxusně jakožto hodně zajímavý, protože jak možná už si to všimli, vlastně ničí úplně nejzákladnější pravidlo Minecraftu a to jsou kostičky. Čili já když se takhle přepnu do prvního pohledu a prvního pohledu jsem řekl takhle, tak vy si všimnete, že to po čem chodím a všude okolo už nejsou klasické kostičky, ale v podstatě ten mod se jmenuje nějak no cubes a no cubes, jako nekostičkovaný a v podstatě by to mělo být jako vyhlazovat terén, což on samozřejmě nedělá, vidíte, že ten terén není hladký, ale spíše to všechno přivádí do takových jiných tvarů, takových spíš jakoby dohodan, což jsou jako nakonec z toho takhle působí jako nějaký takový, nevím, jehlany nebo hlníky něco takového. Vidíte to i tady na tom, že opravdu to není vyhlazen, že by to bylo úplně hladký, ale jsou to prostě takovýhle, já nevím, tady vykousený a tak podobně. Každopádně vypadá to, musím říct, celkem fajn a zajímavě. Uh, pak si ukážeme ještě spousta věcí, ale určitě prostě je to mod, který stojí za to se není aspoň podívat, protože je super. Uh, jak si tam můžete všimnout, tak samozřejmě mění se pouze terén, třeba stromy a takovéhle věci ještě přidělaný nejsou. Otázka, jestli se to vůbec měnit budou. Samozřejmě moty ve vývoji takže Bůh ví, jak to všechno dopadne. Každopádně jedna z nejúžasnějších věcí, co na tom je, tak samozřejmě tohle vypadá krásně, ale samozřejmě funguje to, funguje to jakoby celkem fajn, protože když tady zničím třeba tohle, což nemusíme ničit a ještě si těším hudbu ve sluchátkách, tak když tady budu kopat e, do země, tak vy vidíte, že ten terén se vlastně pořád upravuje a drží si ten nádech toho, toho smut, toho vyhlazování, takže v podstatě když takhle budu kopat do země, tak vidíte, že ten terén furt jakoby takhle, takhle, zachovává, zachovává e, ten, ten, terén toho, toho vyhlazování, což je naprosto parádní, protože když se takhle podívám zpátky, tak vy vidíte, že ty díry vypadají dle mýho názoru opravdu luxusně. Pak když se podíváme do kejvek, tak je to taky naprosto parádní a hrozně se mi to líbí. To je opravdu věc, kdy ty kejvky potom vypadají úplně jinak než normálně a je to hrozně krásné, když se takhle staví. Není, podle mě v tom není žádný systém, protože se to náhodně jenom takhle nějak jako splývá a spojuje, takže nevím, jaký jak, jestli v tom mám vůbec hledat jako nějakou systematičnost, ale i tak je to naprosto parádní, když se teď kouknete na tu díru, tak vypadá opravdu fantasticky a opravdu hrozně mi to připomíná jako i reálný jeskyně, že opravdu je to taková díra, a není to prostě už to jednoduché kostičkování, ale je to mnohem jiný. Samozřejmě určitě vás asi napadne, jak je to s pokládáním bloků, že vlastně takhle, takhle když se mu takhle náhodně bude člověkovi stavit nějaký bloky, tak toho asi moc nepostaví a v podstatě to funguje úplně jinouše. Já když třeba tady položím stone, tak vy vidíte, že tím stonem se jenom obarví jakoby zem, ale když například položím jakoby další stone na něj, tak teď z toho jakoby už stavím, ale stavím to opět takhle jakoby zase náhodně. Myslím si, že v tom žádný systém není a takhle takhle různě bych z toho jakoby čistě teoreticky mohl stavět. Což sice je fajn, je to krásný, ale samozřejmě je to dost nepoužitelný, protože v tom samozřejmě nic moc nepostavím. Uh, takovýhle vlastnosti totiž má jenom pár bloků, uh, což jsou většinou ty přírodní bloky, jako třeba stone, pak i písek má takovouhle vlastnost. Ten si samozřejmě i dál zachovává tu vlastnost, že když ho dáte takhle do vzduchu nebo ukopnete, tak on spadne zase zpátky a buď buď spadne, nebo se rozbije, to samozřejmě záleží na vlastnosti toho písku a dokonce to tady takhle vtipně skáče. Pěkný. Jinak tak funguje třeba hlína a tak podobně, ale když se třeba podívám jakoby na ostatní bloky, což třeba můžu tady vzít pilíř a tak podobně, tak vidíte, že to už zase funguje jako starý dobrý, starý dobrý Minecraft, kdy v podstatě se pod tím automaticky upraví i ten terén a v podstatě stavím z bloků, takže nemusíte mít strašit, kdybyste měli tenhle mod, tak budete stavit takovýhle šílenosti hnusný, ale můžete samozřejmě stavit i normální kostičkovaný věci, ten terén se pod tím upraví a a i si můžete všimnout, že ten terén okolo se upravuje, jo? Že když já tady dám teď blok, tak vidíte, že on se upraví, aby to tam nebylo úplně tak hnusně vykousnutý, když samozřejmě záleží, jak kdy to vyjde, ale většinou, většinou to vypadá celkem fajn. Takže takhle fungují ostatní bloky, samozřejmě je takhle úplně normálně. Samozřejmě nemusíte mít, takže i když jste třeba pokládali koleje nebo něco takového, tak by se taky to bylo hnusný. Koleje zase, zase dělají to, že takhle upravují krásně ten terén pod tím. Vidíte, že ono prostě automaticky, jak to položím, tak se tohle takhle vyhladí, i když tady jsem to položil blbě, ale když to Průběžně takhle normálně, tak vidíte, že ten terén se automaticky upravuje, co, což si myslím, že je fajn, když teda bych normálně pořádně uměl položit koleje. Podobně to funguje i s torčkou, než položím torčku takhle, tak vidíte, že ono se tohle takhle automaticky zase hned zarovná, což, což je zase fajn, se samozřejmě byl dost problém takhle někam položit torčku, vypadalo by to hnusně, tak ten terén takhle automaticky sám, myslím si, celkem pěkně zarovná, líbí se mi to, funguje stejně i žebřík, samozřejmě takhle vidíte opět, funguje zase takhle úplně skvěle, takže není s sebe menší problém, jako by používání normálních věcí. Trošku zvláštně funguje voda, protože když uvidíte, já si sem někam můžu položit, třeba sem, Ona steče dolů, ale samozřejmě jak funguje, jak chce, protože samozřejmě tady ty tvary ona napodobit neumí při tom klesání. Vidíte, že tady prostě ta voda předpokládá, že je tam celý ten blok. Oni když se podíváte, tak on vlastně i tenhle ten zkusený blok, on stejně zabírá stejně jako ten normální blok. To můžete si všimnout podle toho černého ohraniční, který určitě vidíte. Takže ta voda s tím nic nedělá. Ale co je příjemný na té vodě, tak teď nevím, jestli tady to bude dostatečně vidět, ale posuneme se spíš někam tamhle, tam jsem viděl vodu, protože ta voda samozřejmě, pokud pokud se leje ze zhora dolů, tak, to, tak si ten tvar nezachovává. Vidíte, že až tady vliju vodu, tak ona stejně bude furt kopírovat ty kostička, bude to hnusný vykousaný. Nicméně, já když se přesunu sem dolů, kde už voda samozřejmě přírodně vygenerována je, tak vidíte, že tady v těch krajích jakoby ta voda se krásně rozlejvá a dolíhá úplně všude. Že třeba tady to prostě není vykusnutý, takže by tady na té kostičce vůbec jako nebyla voda, ale krásně to tam se takhle nalilo a opravdu na nějakých pobřežích, nevím, jestli tady někde najdeme nějaký pobřeží, tak to vypadá opravdu fantasticky a je to, je to fakt. Zále, ale kdyby jsme sletěli, tak to uvidíte. Ale já co vám chci ještě ukázat, vám chci ukázat asi tu nejlepší věc na tom módu a to, jak už jsem říkal, jsou ty jeskyně, protože ty si opravdu myslím, že v tomhle módu jsou naprosto parádní, čiže když tady slezu někam a vydáme se do jeskyně, tak já nevím jak vám, ale mně se to opravdu hrozně moc líbí, protože ty jeskyně opravdu mají takový tajemný nádech, opravdu takovej prostě, jo, ty to tady ještě rozdvoje a tak podobně, takže to vypadá naprosto fantasticky, tady samozřejmě můžu dávat torčky, což samozřejmě teď jsme tady udělali blok, ale to si myslím, že nevadí a stále a pořád prostě jsou tady ty parádní jeskyně, tady když to položím, tak opravdu tohle je masakr, tohle město Nevím, jak vám, ale mě opravdu se to hrozně moc líbí a opravdu tady, když bych zase někam kopal dál, tak opravdu bude to, bude to jako, nechci říct v reálu, ale prostě má to takový ten reálnější nádech. Eh, hol, my jsme se dokonce někam prokopali, takže vidíte, že opravdu se mi to, opravdu ho, ho, hodně se mi to líbí. Ty jeskyně, ty jeskyně jsou opravdu to, co mě na tomhle modu úplně okouzilo, protože jsou opravdu super a má to prostě opravdu úplně jiný nádech. Samozřejmě, jak jsem říkal vlastně jako kazí to celý, celý princip Minecraftu, což samozřejmě asi ne všichni budou nadšení a myslím si, že to jako určitě není moc, který by člověk hrál do nekonečna, ale takhle jako pro ukázku nebo pro ukázání kámošům a tak podobně, si myslím, že je to krásné. Tady můžete vidět tu vodu, jak se takhle krásně rozlejvá, což je taky fajn, což prostě není tak useknutý, ale takhle má člověk pocit i v té bažině, že ta voda se tady rozlévá, že je to vrou mině očina a opravdu si myslím, že je to fajn. Což se mi líbí. Takže to bude pro dnešek všechno. Já doufám, že se nám video líbilo. Víc ukázek modů, protože jak vy víte, tak ukázky modu už jsem dlouho dlouho netočil. Tak pokud chcete víc ukázek modů, tak se tlačit kolik, či mi dáte najevo, že vlastně máte zájem. Já doufám, že se vám tento mod líbil. Určitě mi do komentářů napište váš názor na tenhle mod, jestli byste ho chtěli použít, jestli se vám líbí nebo něco takového. Jestli si třeba myslíte, že se bude vyvíjet. Určitě by bylo fajn třeba se dočkat z toho, že by ten terén opravdu byl úplně jako hladký, že by tam nebyly takhle hrany, že by to bylo úplně hladký. Bůh ví, čeho se ještě dočkáme. Pište, komentujte, lajkujte, já vám moc děku. Uvidíme se někdy příště u dalšího videa modu nebo čehokoliv jiného. A já vám děkuji moc a mějte se, čau, čau! <laughs>